stalo se takřka tradicí, že poslední kolo Moravskoslezského poháru v požárním útoku proběhlo opět v Nepachovicích. 15. září v 15. kole se mezi sebou letos naposledy utkala hasičská družstva jak mužů, tak žen. A právě poslední kolo v mužské kategorii bylo v letošním roce něčím zajímavé. Čím, nám prozradil velitel neplachovských hasičů pan Honza Malý. Dneska se koná v Neplachovicích poslední kolo letošního ročníku Moravskoslezského poháru ročníku 2018. Je to 15. kolo. No a zajímavé to kolo bude tím, že v mužské kategorii není o první pětce vůbec rozhodnuto a bude se teprve rozhodovat. Na což se moc těšíme, protože bude to zajímavé divácky i závodnicky. Celou tuto soutěž pořádá sbor dobrovolných hasičů z Neplachovic. Na Neplachovském hřišti už je to takřka tradice dělat poslední kola, takže doufáme, že letos nám počasí zatím drží a že všechno bude v pořádku. Nekompromisní pokyn velitele k nástupu, státní hymna a úvodní slova pana starosty sboru dobrovolných hasičů Neplachovic, pana Jiřího Čecha, odstartovali sobotní zápolení. Pane starosto, soutěžní družstva jsou připravené k zahájení posledního kola Moravskoslezského poháru. Děkuju. Dnešní soutěži. Nazdar! Přes veškerou snahu se domácím požární útok nepovedl a byli diskvalifikováni. A protože v Neplachovicích je dodržována melounová tradice za diskvalifikaci, čekalo na domácí družstvo mužů jak jinak než melounové ocenění. Na startovní čáru se postupně postavila všechna družstva. A pak už jen kolektivní snažení a možná někdy i trochu toho štěstí završili poctivý celoroční trénink a přípravu. Častokrát i dobrá nálada v družstvu přispěla k zajímavým výsledkům. No a Hlebíčov utočí na tu příčku desátou. Fanoušci, kteří přišli nejen za občerstvením, ale s úkolem povzbudit své favority, bylo dost, a tak sobotní sportovní odpoledne probíhalo v té správné atmosféře, kterou pořadatelé očekávali. Časomíra doměřila a ukázala, že v kategorii mužských družstev se na prvním místě umístilo družstvo Prchalova, druhé místo vybojovali hasiči z Plumlova a třetí příčku obsadili muži ze Svobody. V ženské kategorii si do Neplachovic pro první místo přijeli hasičky ze Skrochovic, druhé místo patřilo Malým Hošticím a ženy ze Svobody obsadili bronzovou příčku. Pro letošek bylo dobojováno, ale správný hasič nikdy nespí, protože ze zapomenuté jiskřičky nejednou vznikl velký požár. Z Neplachovic Lenka Gorčicová.